Sponzorem pořadu je Toyota, hrdý partner českého olympijského týmu. Vítejte v Tokiu, vítejte v naší tokijské jízdě a dneska tady máme nejlepší českou golfistku Kláru Spilkovou. Ahoj Kláro. Čau. Tak jaký to byl turnaj? Ty jsi se vylepšila hrozně moc oproti Riu. Hele, bylo to skvělý. Byla to vlastně moje druhá olympiáda, takže když jsem se měla, tak jsem se už připadala dost ostříleně. Ne, ale bylo to pro mě jako fajn už vědět, do čeho jdu, no. Sleduj naše videa na Czech Team TV. Musím říct, že v Riu jsi byla dlouho na aklimatizaci, tady si přijela, odehrála a za pár hodin jedeš. Proč? Je to tak, no přála bych si tady ještě aspoň den zůstat, ale pravidla jsou pravidla. Tentokrát jsem měla dost nabitý program, takže jsem vlastně ani jako nemohla přijet dřív, ale já většinou na turné jezdím jako tak 3-4 dny dopředu a tentokrát jsem tady byla jako i tak jsem tady byla vlastně 5 dní dopředu, což je furt jako dost. Člověk se už potom vždycky jako těší a je takový natěšený, už chce jít hrát, no, protože trénuje nechci v tom prostředí zůstávat až tak moc dlouho. Ten turnaj musel být neskutečně náročný, protože na rovinu já jsem tady 3 týdny a už toho vedra jsem úplně zničený a to nemusím podávat maximální sportovní výkon. Tak jaký to bylo pro tebe? Hele, pro mě to bylo jako hodně náročné. Myslím si, že pro všechny, ale brala jsem to, že je to tak, jak to je. Takže jsem do toho chodila s otevřenou myslí a otevřeným srdcem, ale i tak jako to bylo fakt mega náročný i z ohledu toho, že vlastně tady bylo 40 stupňů a na golfu se neschováš úplně do stínu a trávili jsme tam vlastně 6 až 8 hodin denně na tom sluníčku, takže náročný. Velká vlhkost, pocitově jeden den, když jsi hrál, bylo 43 stupňů. Hmm. To jsem jako nechápal, jak se vůbec dokážeš jako skoncentrovat. Já si myslím, že i ten třetí, vlastně včera bylo úplně největší horko a i ty výsledky tomu odpovídaly, protože dneska bylo zataženo a i ty výsledky byly fakt o dost lepší, takže si myslím, že to horko prostě bylo to vliv úplně na všechny hráčky. Vy jste museli stávat neskutečně brzo, abyste se vlastně dostali na hřiště, rozehráli se a podobně, tak si odjížděla z olympijské věznice mezi 3. a 4. ráno. Tak taky se nám to stává během turnajů docela jako často, že se třeba stává ve 4, ale tady v podstatě, protože to bylo dost daleko a ty startovní časy byly vždycky dost brzo ráno, tak se to v podstatě dělo skoro každý den, na což normálně se třeba můžeš jako den, dva vyspat a zase pak hraješ ráno, ale tady to v podstatě bylo fakt každý den, no. Jak to funguje, ty se přehodíš do toho času už jako na začátek, že od začátku víš, že budeš stávat jako brzo ráno, takže chodíš prostě jinak jíst a tak? No, úplně jako ne takhle brzo ráno, popravdě, protože nám ty tea timey nebo ty startovní časy nám v podstatě posílají až den dopředu, takže my nikdy úplně nevíme, jestli jako půjdeme v 8 nebo v 11 nebo ve 12, takže v podstatě u nás se to vždycky mění, no. My se musíme každý den přizpůsobovat a prostě buď to jeden den se zbudíš v 8, v 9 a nebo další den ve 4 a takhle s tím do toho jdeš, no. Spíš jako přizpůsobuješ potom ty časy, kdy jdeš spát. Skvělý je, že oproti Riu jste tu byli golfisti dva. Jedna golfistka, jeden golfista. Takže kolik vás půjde do Paříže? No, já doufám, že víc. uvidíme, ale bylo to skvělý i pro mě, protože já jsem většinou na těch turnajích sama a vlastně s Ondrou se známe od malička, takže pro mě to bylo takový hezký zpřímění toho celého turnaje a bylo fajn jeho v podstatě vidět a byla jsem za něj moc ráda. Myslím, že jste oba velkou inspirací pro český golfisty a ukázku toho, že to jde dostat se mezi tu světovou elitu z naší menší země. A jak se ti vlastně teďka daří ve světové elitě ve světě? Hele, daří se mi dobře. Vlastně už třetí rok hraju v Americe na LPGA Tour, tak je to takový trošku nahoru dolů, pořád se zvykám. Je to náročnější v tom, že v podstatě nejsem doma, takže teď už jako třetí rok cítím, že už si začínám zvykat a i protože byl covid, tak vlastně tam za mnou nikdo nemohl lítat z mojí rodiny, což je o to těžší, že jsem si to tam v podstatě všechno tak nějak musela jako zařizovat a tak nějak najít sama, ale zase je to jako skvělá zkušenost a jsem za to hrozně vděčná, i když třeba ten golf úplně nebyl to, co bych si přála ty poslední 3 roky, ale tak beru to tak, že to asi tak má být a třeba to ještě přijde, nebo já v to doufám a já v to věřím. Bavíš se někdy v Americe na turnajích česky s Kordovejma?
Je to takový český ostrovek na té golfové sérii? No, my se hodně málo potkáváme upřímně, protože vždycky na těch turnajích je to hodně takový busy a nemáme moc času se jako vidět, povídat, ale když se vidíme, tak se bavíme česky, protože holky mluví krásně česky a myslím si, že i vlastně většinu času doma mluví česky. Nestane se s tebe Američanka, když už tam se Ne, myslím si, že ne. Já se ráda vracím do Evropy a chodím si na procházky a dávám si kafíčko a tak, takže já jsem Evropanka, dělá mi duší. Kláro, ať se ti moc daří v té golfové NHL, jak tomu laicky říkám, jakože to je ten největší top, ve kterém může vlastně golfistka se dneska pohybovat, tak jsme rádi, že nás tam reprezentuješ a díky za druhou olympiádu a přidej další. Díky moc, taky. Tak tohle byly tokijské jízdy. Kláru můžete potkat na hřišti nejčastěji v Praze na Oaks Prague a sledujte ji na sociálních sítích, třeba na Instagramu. Máš ještě nějaký další? Facebook. Facebookovou stránku, TikTok, co TikTok? Nejedu. TikTok ještě nejedeš? Já asi ani nepojedu. Tak si Kláru zasledujte aspoň na Instagramu. Mějte se fajn a sledujte Czech Team TV a sdílejte naše videa. Sponzorem pořadu je Toyota, hrdý partner českého olympijského týmu. Koukej sledovat Czech Team TV nebo s tebou zatočím.